to už je slyšet, ale že jo? Hezké pozdní odpoledne. Hlásíme se vám z Kosova, ze základny KFOR Šajkovac, kam jsme před malou chvílí dorazili. Pokusíme se pro vás natočit reportáž přímo ze základny, kam se po dovolené vracejí dnes čeští vojáci. Už v letadle jsme měli možnost s několika vojáky hovořit, a to nejen o životě na základně, ale také především o disciplíně, kterou velící důstojníci na základě vyžadují. Doufejme tedy, že budeme mít štěstí a zachytíme některého z vracejících se vojáků přímo na základnu. A já poprosím do studia. Ano, Romane, máte nějakou otázku? Jaké je počasí? No tak v Kosovu momentálně již několik dní panují velká vedra. Ve stínu není výjimkou 40 stupňů, ale bohužel dnes se nám počasí trochu pokazilo, takže dnes je takových 16. Takže ještě nějaké otázky? Ne, takže já se pro tu chvíli rozloučím a sejdeme se za malý okamžik přímo na základně. Takže už jsme zpět, takže my teď poprosíme, zda nás velící plukovník Jelínek provede základnou. Já poprosím. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme se, my máme domluveno s taky kamerou, že můžeme přímo na základnu. Takže začneme asi u toho, jak budou vojáci postupovat po návratu z dovolené. Takže první zamíří tady na ošetřovnu, kde jim naše paní doktorka vlastně odebere krev a provede všechny testy, jestli na dovolené nepožili drogy, alkohol. To právě provede tady zdravotní sestra nebo stává doktorka. Se často, že někteří vojáci právě, se vracejí? Že nestává se to vůbec, jenom to bývá většinou u nějakých, kteří se zapomenou třeba na dovolený. Takže ve výjimečných případech? Ve výjimečných případech jsme tady měli takový případ, že se stalo, že přišel voják, prostě přijel z dovolený třeba o den díl a tomu se našlo, to je málo kdy, to se skoro nestane. Ano, takže pokud projde zdravotní prohlídkou, tak přijde na vrchní velitelství, kde vlastně budu sedět já se svými kolegy, kde by se nám měl nahlásit. Tam vlastně my bychom mu měli uvést vlastně veškerý první jakoby uvést, kde bude bydlet, nebo jestli se mu nezměnilo bydlení, protože často se tady korimeky přesouvají, máme přesně napsaný na papírek, kde kdo bydlí a to. Takže sem přijde, tady se nám nahlásí vojín, nebo četář, nebo uvidíme, záleží na tom, kdo přijde, máme různé hodnosti, kdo jezdí na ty dovolený. A pokud špatně dopadne na zdravotní prohlídce, protože tam se zároveň dělají fyzické testy a psychotesty, tak tady pro ně máme připravenou na fyzické testy tady dráhu, kterou budou absolvovat vlastně s majorem, který je bude provádět. Ještě se zeptám, dovolená trvá jak dlouho? Dovolená trvá 14 dní, měli prodlouženou teďko vojáci, kteří jeli teďko na dovolenou, jí měli prodlouženou, dřív bývala jenom týden, teď jí mají 14 dní. Takže jestli se můžeme ještě pojít na to ubytování? Určitě, vemu vás na ubytování. Zrovna dneska nám mají přijet turnus 3 vojáků. By nám měl přijet, tak vám ukážu, kde jeden z nich bydlí. Takže je velká pravděpodobnost, že bychom zastihli vojáku a přímo při příjezdu. Určitě, když počkáte, to stihnete. Tak takhle vlastně vypadá bydlení vojáků. To bude především zajímat naše diváky, ano. Jak jsou ubytováni, jaká je strava. A tady zrovna bydlí sám. A jinak bydlejí i po 2 někdy, ale to samozřejmě je potom daleko větší ten korinek. Takže máme. Takže já poprosím později, teda uvidíme, pokud se nám nějací vojáci vrátí, že bychom je zachytili přímo u brány. Takže my se pro tu chvíli rozloučíme a vracím slovo do studia a uvidíme se později. Natáčím, jo? No, jestli jo. Já nevím. Ona nám říká, že natáčím. Zastaví za ním. Je vás slyšet. Dobrý den, hlásíme se vám opět živě z Kosova, ze základny Šajkovac. A budeme mít štěstí. Vrací se nám. Dobrý den, vrací se nám voják z vycházky. Můžu se ptát, jaká byla dovolená? Výborná. Výborná. Odpočinul jste si? Ne.
Neodpočinul jste si, Neodpočinul jsem si. takže můžete pokračovat, my se vás určitě zeptáme ještě něco později. Můžu, jo. Tak jo. Tak na tohle koukám. Třeba jste postavil. Výstupová. Jste očekává. Nemůžu se dostat domů. Nejste doma, pane Četlaři. Odkud jedete? My máme jiné informace. Vy jedete z dovolený a jedete s dvoudenním zpožděním. Nejedu. Dvoudenním zpožděním. Nejedu. To znamená, že vás musím nahlásit. Nenahlásím. Musím vás Já nahlásit, jedu. vás si musí přejmout pan major. Převolám pana majora. Ano, dobře. Zavolám pana majora. Zde Rotný Suková, hlásím příchod Četaře Suka na základnu. Vydržte. Pane Rotný, my máme povolení, takže můžeme se zúčastnit s vámi, že? Pane Rotný, my máme povolení, můžeme se zúčastnit s vámi. Počkáme, co nám řekne Pan major, výborně, děkujeme, Jsme díky, kataři. díky. Ale tohle pravděpodobně není standardní návrat, že? Tohle určitě není standardní, ale tohle se nestává standardně, aby dojel. Dobře, vyčkáme příchodu pana majora, dobře. S zpožděním a ještě s drogama, to se opravdu nestává. To se opravdu nestává. Nicméně zeptáme se první pocity po návratu. Jako hodně velký překvapení. Překvapen, to jsme hodně, rádi, to hodně. jsme rádi. Hodně. Pane majore, Rotný Suková, hlásím příchod Četaře Suka na základnu s dvoudenním zpožděním a našli jsme i drogy. Ne. Takže nejenom, že odvážně jdu. Takže prostě ještě to jde. Takže já toho jako mám málo s vámi. Mám toho prostě s váma mám. Ne, pane majore. Takže to si vyřešíme tu. Super, to je lidi na straně. Pane majore, my máme povolení, můžeme s vámi. Ano, samozřejmě. Děkujeme. Takže pozor. Vy asi nemáte moc přehled o svých lidech, co? No, tohle se mi vymklo. Celý rok je s tou vaší četou jenom problémy a vyvrcholí to drogama? To si děláte srandu? Tak ho vemte na zdravotní vyšetření, fyzický, psychický a přineste mi zprávu od doktorky. Provedu. Odchod. Teď máte váhnu. Držte se mi. No tak jste voják, ne? Si poradím. Vezte mi z toho, nebo mi to ještě tady rozbijete. Wow. Já z vás cítím alkohol. Vy jste na dovolený pil? Nepil. Ještě mi lžete.
Víte, že máte 5 kg nadváhu? Ano. Tak je to zvláštní. Tohle mi utíklo, odsačte se. Šup. No to nevytáhnete? Vytáhnu. Jestli mi to nepůjde. Pak se mi zčetali, zalažte tady, takhle se zprávou, jo? Provedu. No majore, nikam mi nechoďte, počkejte. Já jsem tady. Jo, dobrý. Co teď máte ještě k tomu? Asi manželka vyvážela na dovolení, co? Asi jo. Nějaká technička byla. To je tam nadváha. Tak dovolená. Nebojte, vy to teď že Já si vyběháte. myslím. Já si myslím. Sto 160 na 90. Dobrý. Krásně, krásně. Slyšela jsem něco o drogách. Tak se na mě podívejte. Koukejte. No jo. Ty bož. Ještě Bendovi, tam je majora. Pane majore, čeká sluk. Máte se vrátit. No tak chlape, tak trošku ustrojený taky, ne? Abyste byl, co? A to všechno planda. Pane majore, dovídněte mi, ať pan Četař Suk udělá 10 dřepů a pěkný. Teď ne? Ne. Tak pojďte, Vanesu. Pojďte četaři. Takže 10 řepů, jo? Jeden. Raz. Řekl jsem 2. Jsem vám neřekl 2. No. Raz. 2. 3. 4. Tak dělej. 5. Jsi nějaký voják, ne? 6. 7. 8. 9. 10. 11. Zasmaní. Řádku. Ještě máme psychotistu. Ubereme se bez těch společných slov, jo, na četaři. Děkuji. Provedu. Dej mi vyplňte test. Pane majore, můžu se jenom zeptat, to je standardní postup při návratu? Tohle to není, paní rektorko, standardní postup, ale tohle je postup, když se voják vrátí od 2 dní z dovolený. Navíc ví, že zítra má misi a navíc veze sebou drogy. Takže bude ještě nějak kázeňsky potrestán? Určitě bude. Dobře, děkujeme.